Filipalo European Championships first workout. Line. Ne, tam jak končí ten plát, vole. Tady. Jo, takhle, jako v prostředku. No, tam vždycky jak... In the middle. 2 meters. Jo. 4. Ty kokos, to bude dálka, ty vole, 4 metry, 4 metry. 6. Ty kokos, 6 metrů. Pojď. Pak to gum berem. 8. Už nemůžu, vole. 10. Ten rohlík. 12. Běžíš, ty vole. And 15. 15 lát. Pičo, mě bude po jídle, vole, mi to podprnoval. Ne, budeš mát, ne, The 15-meter bleep test starts in 10 seconds. Level 1 starts with a double beep after a 5-second countdown. 5, 4, 3, 2, 1. Start of level 2. Start at level 3. Start at level 4. Nespomaluj. Pojď.
Nespomaluj, pojď. Pojď, zrychli. Of level 6. Pojď. Pojď. Start. Pojď. Vydrž to, rychej. Pomož si rukama. Pojď. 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 Vydrž to, nepolevuj. Start. Pojď. Pojď, dostaneme se do desítky, pojď. Rukama si pomož. Pojď, trošku nadběhni. Pojď. Vydrž to, ruce zapoj. Pojď. Dotáhni to. Pojď, sprinty. Pojď. A rozběhni to. Pojď, vydrž, pár sprintů. Pojď, vydrž to. Ruce, pažema pracuj. Pojď. Pojď, zaber, paže. Rozběhni. Pojď. Sprinty. Pojď. Už nestihl. Myslím. Pojď. Pojď.
Pojďme! Start of level 12. Můžu to vypnout, ne? Stejně to budete počítat potom.